Petr Jendy a já vás vítám u dnešního dalšího videa. Momentálně se nacházíme v Berouně a konečně se mi poštěstilo, že jsem si sebou vzal kamery a máme tady dvojče pětkových S. Tak se spolu půjdeme na to podívat. Půjdeme to nahodit a měli bychom víc zase nějaký vláček do Berouna, takže moje oblíbená trasa. Jdem na to. Takže máme tady stroje 501 a 507 a na první už jsem si dal samozřejmě věci. Ale odemknem si samozřejmě hnedka druhou. A jelikož mám mašiny ve dvojčlenu, tak většinou začínám takhle od konce. To znamená, jdu nejdřív na tu druhou, ze který nebudu řídit, která bude takzvaně slejvová. To znamená, bude řízená. A tu si nahodíme. Takže tady měl kolega přepnutý ještě červený světla, protože jsem zřejmě dojel solo. A my první, co uděláme, je, že zapneme bateriovou síť. To můžeme udělat hnedka, tomu nic nebrání. A jak můžete slyšet, mašina si hnedka pustila pomocný kompresor, protože mašina moc dobře ví, co se s ní bude dít. Tady na elektrickém panelu máme správně přepnuto na řízená neboli slave. A VZ-ko Mirel musí být v poloze vypnuto. Všechno ostatní je v podstatě zapnutý nebo v základním stavu. A jelikož přední mašinu mám zabrežděnou, to už jsem si zkontroloval, tak rovnou si můžeme povolit ruční brzdy, protože tím, že jsou to sice dvě mašiny, tak se musí prostě na každý bohužel utahovat zvlášť ruční brzda, ačkoliv jsou spojené do dvojčleného řízení. Ty kráso, jsou všude ty křesla. Tak, ačkoliv jsou spojené do dvojčleného řízení, tak se pořád považují za dvě samostatné lokomotivy, takže se na obou musí utahovat obě ruční brzdy. Ale zase se v takovém případě nemusí lokomotiva podkládat klínama, pokud není ve spádu větším než 2,5 promile. Takže si jdeme hezky povolit 4 ruční brzdy. Vyhadím tady nějaký bordel ze země rovnou. Tak, křesla máme zase zpátky. Tak, tady jediné, co si překontrolujeme, je, tady máme zamčené dveře zvenku. Tady jsou zajištěný zevnitř a jenom takhle rychle kontrolu ovládacích prvků, že je vlastně všechno v základu, respektive všechno vypnutý, protože na tom neobsazeném stanovišti to samozřejmě nebudeme potřebovat. A vzhledem k tomu, že z této mašiny ani nebudeme řídit, tak tady musí být všechno vypnutý nebo v základu. Tak, poloha na rozvaděči, rozvaděč zapnutý, VZ-ko otevřený, zaplombovaný, všechno jak má být. Takže rychlá prohlídka v pohodě, žádný olej u kompresoru se tady už nekontroluje, což je další výhoda. Tak, tady se řízení nic nezapíná, ten kompresor si klidně můžu nechat navolený, to vůbec ničemu nevadí, protože a jelikož stejně nejspíš budeme z této mašiny ještě najíždět na vlak, protože my pojedeme tam, do ranžíru, z té první mašiny, z té mástrojí. A pak samozřejmě budeme objíždět vlastně na kolej se soupravou. Takže stejně na této mašině se ještě budeme potom pohybovat. Tak, tady si ještě povolím druhou ruční brzdu a jdeme na tu přední mašinku. Tak, ještě samozřejmě kontrola knihy oprav, jestli tam nejsou nějaký závažnosti, a knihu předávky. Já si vezmu sebu dopředu, protože předpokládám, že mě v Plzni bude střídat kolega, který s tím pojede dál na CHEP, takže aby měl veškerou dokumentaci na přední mašině a nemusel běžet sem dozadu si to podepsat, takže tu si beru sebou. A ještě jsem se chtěl akorát podívat na kilometry. Což teď si nejsem jistý, když ve slivu zapnu řízení, myslím si, že... Když já je vlastně nepotřebuji, ono je to 5,7 ESO.
Jo, ono to stejně nepůjde. Já bych si musel zase jít do strojovny, dát master a pak teprve bych se dostal tady do displeje, takže se podívám, až potom budu odsaď řídit, až budu najíždět na tu soupravu. Já to již potřebuji kilometry do tabletu, se zarávaj, ale tam jsou potřeba z... Když máte mašiny dvoučleným řízení, jako mám teďka já, tak vy vždycky potřebujete kilometry z toho nižšího čísla. To znamená, já mám 363 501 a 507, takže budu potřebovat kilometry z té nižší lokomotivy, což je 501. Takže si je vezmu z té přední. OK, jdem dopředu. OK, takže nacházíme se na pěti z té první. To znamená teďka momentálně ve směru jízdy. A jdem si nejdřív zkontrolovat do strojovny zase přes volácí prvky, než vůbec budu šát do řízení. Takže řídící, správně, tedy master. VZ zapnuto. A všechno ostatní tak, jak má být. Tak, mrkneme zase kohout. Otevřený, zaplombovaný, VZ-ko, důležitý, rozvaděč, zapnutý, režim, kohouty pro přepravu, kohouty do podvozku, k brzdovým válcům. Všechno vypadá alright. A tadyhle samozřejmě chybí kabel dvoučlenného řízení, protože jsou s ním ty mašiny spojený, na druhé mašině jsme ho měli. Takže tím pádem i co se týče stavu inventáře v tomhle ohledu v pořádku, vidíte tadyhle ten kabel. A tady je všechno, závěr povolený, všechno jak by mělo být. A zase další brzda. Tak, ručičku povolit. Ruční brzda povolená. Já to vždycky dělám hnedka na začátku, když vím, že mám vzduch v brzdových válcích, to znamená mašiny mám zabržděný, nevidím důvod, proč bych si ty ruční brzdy nepovolil hned. Pak bych na to akorát zapomněl a bylo by velký špatný. Tak. Baterie. Šup. Zapneme. Tak, naskočil Mirel. A po zapnutí řízení se nám začne nahazovat i software lokomotivy. A teď už budeme jenom pár minutek čekat. Samozřejmě zase, jelikož máme polohu kompresoru v automatice, tak se automaticky spustil i pomocný kompresor. To je správná funkce, takže se na ně můžeme rovnou podívat. Teď se nachází tady schovaný za tím hlavním velkým kompresorem. Tak tady máme pomocný kompresůrek. Tohle je hlavní kompresor, čtyřválcový Knorr. A ten pomocný kompresor si sám dofouká tu malou jímku přístrojovou. A v poloze automatika a potom sám vypne. To znamená, udělá nám prvotní vzduch, který je potřeba ke zvednutí sběračům. K ničemu jinému bychom ho v podstatě nepotřebovali tady na tom, tom 5S-u. U klasického S-a potřebujete ještě vzduch na zapnutí hlavního vypínače, stejnosměrného. No, vlastně i střídavého. Tady je pravda, že nevím, jestli jsou pneumaticky ovládaný ty vypínače hlavní, to nám nikdo neřekl, to už je takový, skoro bych řekl, trochu tajemství Škodovky. Víme akorát, že střídavý je vakuovej, stejnosměrný jakýsi, oba jsou to nějaký, je to nějaký Lekov nebo Siemens, teď si nejsem jistý. Takže, radiostanice naskočila, to je v pořádku a tady máme základní obrazovku. Kde už jak vidíme, je povoleno otáčení přepravovačů systému, takže to je správně. To znamená, není nikde ve strojovně přepnutý nebo zablokovaný. Pak tady máme
Souhrnný signál z podřízených vozidel, to znamená, mašina už ví, že má k sobě připojenou další mašinu. To jsou vždycky tyhle ty vagónky, sakra. Jakmile jsou u ikony tyhle ty vagónky, tak to znamená, že se jedná o informaci z druhý, respektive z další tý slejvový lokomotivy, případně ze slejvových lokomotiv, protože samozřejmě ty pětkový ESA by měly umět ne dvojčlen, ale vícečlen, ale u nás se samozřejmě nevyužívá. A pak tady máme, je přivojeno vozidlo ochotné poslouchat. Tak, to je důležitý. A teďka je to strašně jednoduchý. Vy tady jako strojvedoucí při obsluze v podstatě nepoznáte, že máte za sebou druhou lokomotivu. Protože ta mašina, asi jenom zhasnu ve strojovně, ta mašina se chová prostě jako svoje samostatná jednotka a kopíruje povely té přední lokomotivy. Takže, když já si teďka zvednu sběrač, tak moje mašina si zvedne sběrač na chvilinku. Vidíte? Zadní nic. Ještě čeká. Jo? Zatím ještě nedošlo k žádnému povelu. Tak, mě se tady momentálně naindikoval stejnosměrný napájecí systém. Takže, přestavíme do polohy DC, stejnosměrný. Tím dojde k přestavení vlastně přepojovačů na stejnosměrný systém. A jakmile mám čtyři modré ikonky, to znamená, že můžu spouštět hlavní vypínač. Takže potvrdíme zapnutí hlavního vypínače. Tak, a v tuhle chvíli už se tam zobrazila šedivá ikona, že slejvová mašinka taky něco dělá. A vidíte, slejvová mašina už má zvednutý sběrač. Jo? Tak. Teď se mi to ovládá blbě tou jednou rukou. No, a ta už si udělá všechno sama. Ta si zvedne sběrač, sama si provede tu indikaci systému, zapne si hlavní vypínač, pustí si kompresor, hlavní velký, jako i teďka tady. A teďka už prostě kopíruje informace o té přední lokomotivy. To znamená, stáhnu sběrač, stáhne sběrač. Vypnu hlavní vypínač, vypne hlavní vypínač. Jediný, co si řídí sama, tak je chod toho kompresoru. Ten já tady odsaď vlastně nějak neovlivním. Teda myslím si, že kdybych tady přestavil kompresor do nuly, je pravda, že tím si nejsem úplně jistý, jestli by se vypnul i na té zadní lokomotivě, nebo ne. Ale myslím si, že ne, že ona si prostě jede sama podle sebe, takže reaguje vysloveně jenom na povely ke stažení a vypnutí. Dá se ještě ovládat přes tady vlakovou linku, tak se dá ještě ovládat. Lokomotiva, vidíte, že je tady start-stop. To znamená, kdybych já si chtěl teďka stopnout jenom tu zadní mašinu, tak to můžu udělat tady. Teď jsem to omylem zmáčknul, že si to rovnou můžeme ukázat. Ta mašina zadní, jo, vidíte, stáhla sběrač a je zase mrtvá. Teď dám start. Takže je možnost tu lokomotivu ovládat i takhle samostatně vlastně. Jo, když bych prostě z nějakého důvodu nechtěl, aby ta lokomotiva měla sběrač nahoře. Teď doufám, že se to povede. Až tak tu budu muset zase schodit. Ono je to někdy trvá. Tak co? Nebudeš, jo? Dobře. Tak to zkusíme znova. Stále tady má stopku. Start. Ne. Tak to uděláme takhle. Jo, máme tady, že je ochotná poslouchat, ale nezvedá sběrač. To jsou samozřejmě vždycky takový ty záhady mezi nebem a zemí, respektive mezi strojem a strojvedoucím. Jo, tady samozřejmě musíme mít povoleno ovládat elektrická vozidla, což je ano. Já to zkusím teda ještě jednou. Start. Jsem se do toho samozřejmě nechtěl klepnout, ale omylem jsem se toho dotknul. Je možný, že ona nejde nahodit takhle samostatně, že je vždycky musíme nahodit v obě. Myslím si to teda. My jsme si to zkoušeli, když jsme samozřejmě ty mašiny na ní měli autorizace, tak když jsme měli čerstvě, tak jsme tady s tím ovládáním veškerým jako blbnuli.
Úplně stejně tak to jde, že jde nahodit jenom ta zadní mašina a jde stopnout jenom ta vaše, abyste tady třeba měli ticho, když nepotřebujete chvíli poslouchat kompresor a takovýhle věci, ale moc se to nedělá, ty mašiny jsou vesměs tichý. Takže já to teda zbouchnu znova, protože ta zadní mašina se nezvedá. Aspoň jsme si to vyzkoušeli. Tak, znova sběrač. Počkáme na indikaci systému. Tak, stejnosměrnej. Tak, a zapínáme. A teď už by se tady měla objevit ikonka, že zadní mašina zvedá sběrač. A pokud neobjeví, tak to budu muset jít vyřešit na druhou stranu. Jestli já jsem si ji nestopnul úplně. Stále tady má stop. No to je výborný. A víte, co já můžu udělat? Tady se dá zobrazit. Jo, počkat, zkusíme to tady ještě. Tady se dá zobrazit. Display té druhé lokomotivy. Takže samozřejmě, jak s tím dlouho člověk nedělá. A tady to je. Provozní obrazovka. Tak, a teďka uvidíme obrazovku té druhé lokomotivy. Což je hrozně zajímavá funkce, že si můžete klidně i za jízdy podívat, co se na té druhé mašince děje. A ona si určitě hodila, no jasně, total stop. To jsem si přesně myslel. Takže ta je momentálně v total stop, což znamená, že se jen tak nezvedne, takže budu muset jít na tu mašinu vlastně to potvrdit. Jo, protože je teda zajímavý, je zvláštní, že vám to jakoby nevyhodí žádnou poruchu, bohužel. To je taková trošičku malinko prostě nevýhoda, nedošená věc, že když se vám to stane za jízdy, tak většinou stejně prostě musíte jít na tu zadní mašinu a vyřešit to přímo z ní. Tak jdeme na tu zadní, já se tady radši vypnu řízení teda. A jdem se podívat, co se jí nelíbilo, no. Jsou přesně takový ty závady, který si člověk většinou způsobí sám, něčeho se omylem dotknete a už to je. Tak, jsme na druhý mašince, ty pětěsa jsou v tomhle hod prostě občas ještě trošku záhadný. Ale většinou to bývá nějaká totální prkotina. Takže co udělám tady je, zapnu si řídící, abych ji mohl ovládat samostatně. Protože bez toho nezapneme řízení. A teď tady budeme muset vykvitovat tu poruchu, která se nám snad zobrazí. Jestli ona ta mašina vůbec funguje. No jak to trvá? To už tady bylo předtím, ta zamrzlá obrazovka. Se mi nějak nezdá. No. Tohle bývá jako, proč ten křížek jezdí tam, kam dávám ten prst, to by mělo být přesně obráceně. Zkusím řízení z druhé strany ještě teda. Je to záhadné, když tak budeme hodně muset jít do baterek, no. To bylo zvláštní, že si vůbec nenáhodila jako ten displej. A tady je displej v pohodě. To je zajímavý. Hele, žádnej total stop. Tak schválně. Sběrač, systém, budeš něco dělat. Hele, vyleč je nahoře, napětí taky. Tak, a mašina funguje. No, vidíte to. Mašina je v pořádku, akorát si s tou naší přední nechtěla povídat. No a teďka musím přijít, proč nefunguje displej na té druhé straně, takže se hluboce omlouvám, že to asi musím zbouknout, ale musím tady zase vypnout řízení a jít na druhou stranu, a když tak budu muset tady provést restart alespoň té obrazovky, že tady se spustila nějaká diagnostika, jako mě teda záhadou proč. Ne. Nebude fungovat. Dobrá. Takže poslední pokus předtím, než půjdeme muset do baterek. A to je, prosím, toto. V podstatě, když to tak řeknu, vyjde to téměř podobně, jako kdyby jsme šli do baterek.
ale zkusíme nejprve toto a uvidíme, jestli se něco změní. Tak, display vypadá, že a teď to vypadá správně. Teď už se nám tady načítají, teď už se nám tady načítají data, která by měla control system starting. Jako stejně s nefunkčním displejem bychom tady tu mašinu z téhle strany nemohli ovládat, takže a je. No. A výborně, už jsem se lek. Hod, prostě jsou to stále jenom počítače a občas se zaseknou v nějaký takovýhle nějaký fázi. A co uděláte s počítačem, když blbne? Restartujete ho. 99% se to povede, no. Počkám v klidu, než se teda nahodí. A když už tady sedím, tak bych si tady rovnou mohl i naťukat data do rychloměru. No, hele. Všechno v pořádku. Vlak. Tak. Naťukám si tady rychle data. Tak. Vypadá to v pohodě. Takže jdeme opětovně dát slave a zkusit to z té přední. Tak, řízená. A jdeme. A budeme doufat, že se chytí. Uhu, tak, mašinky chodí, mašinky jezděj. Nakonec se ukázalo, že to byl komunikační problém na mojí masterový lokomotivě. Takže jsem musel províst restart systému tady. A už to šlape, protože v té národní vlakové lince se ta zadní slivová mašina jevila stále jako, že má poruchu total stop. Ačkoliv, když jsem se ale šel na ní, na tu zadní mašinu podívat, tak tam žádný total stop nebyl, jo. Teď je to krásně čistý, takhle by to mělo být. No, nevadí. Takže, jdeme si naplnit hlavní potrubí. Aby jsme si konečně udělali Mirela a ZBHV. A pak se nahlásíme dispečerskému aparátu, aby jsme zjistili, co s náma teda bude, ale dle informací v tabletu by to měl být vláček směr Cheb, tedy směr Plzeň pro mě jenom samozřejmě. Tak, Mirela, směr, dopředu, dozadu a povolíme přímočenou brzdu. Tak, hotov jsem, dokonce už nás volá. Korespondenciu máme hotovou, konečně. Zkoušku brzdy taktéž. Samozřejmě se zase, nevím, proč dneska musí být se vším nějaký komplikace. Se mi tam sekla brzdová jednotka. Takže jsem ještě musel řešit tohleto. A my jsme na 9. koleji, takže já jdu zavolat tadyhle Berouně výpravčímu.
A prdlajs. Jo, dobrý. To dokonce máme naladěný. A doprava Berou osobně napřímo. Tak se voláme přes GSMR, ale tady většinou je lepší se domluvit přímo s nima. CDB napřímo. A výborně. A dobrého dne, zdravím z 9. koleje v Berouně osobní nádraží, dvojče mašinek, poprosím posunem do Range Roveru zapřát směr Plzeň, vláček 55448. Zdravím, já nevím, mě raní říkali, že je to vlak do Range Roveru, jestli je to pravda nebo není, to zeptám. No já tady stojím se solo mašinama a budu zapřáhat na 105. kolej prý Plzně nějaký. To já chápu s dvojčatama, ale řekali mi noční, že tohle to tady střídá a pokračuje to, že trasa byla do Rangíru. Tak se na to musím zeptat, jestli jeden posunem nebo jako vlak, tedy. Jo, takhle dobrá. No, ono je to ve výsledku jedno, jak se pojede. To jsou takový ty problémy drážní, úplně zbytečný, který by vůbec nemuseli vznikat. Že tyhle mašiny ukončily jízdu tady v Berouně osobním, ukončily jízdu jako vlak a bylo tady naplánované střídání strojvedoucích. Jelikož kolega už měl konec, tak samozřejmě to tady zamknul a šel domů. Já jsem si teďka mašiny oživil a výpravčí neví, jestli mě má vzít do Rangíru jako vlak nebo jako posun, aby jim to počítačově sedělo. Ale je fakt, že já tady mám v tabletu nástup Berounce seřaďovací nádraží. No. To jsou zase takový ty problémy, které vůbec nemuseli vnikat. Ale hod, dráha, to jsou samý pravidla, příkazy, rozkazy, strikce. Tak prostě je to číslo vlaku, jo, takže 53-172, jedem na 103,1 na baru. Dobrá, rozumím tomu, takže dokončím jízdu jako 53-172, beru mi seřadělací, rozumím. Tak jo. No a pak předáme koncu, tam pomocné stavidlo a paní tě přežene v stopě teda na vlak, jo? Rozumím tomu. Takže jedeme tam. Ano, naladím se 33. Takže. Odkaz si dostal, že jo, na to, že si to pýtali. Jo, když jsem si vyzeral klíče, tak jsem si vzal i rozkaz do Plzně. Dobře, rozumím, paní. Takže. Musíme teda ten kousíček popojet na varbu, jako vlak, takže jsem si zapnul Mirela, nastavím si tady ještě číslo normálně. A hold, ten kousíček musíme dokončit jako číslem vlaku, no. No je to ve výsledku jako jedno, jde jenom o to, jakýma návěstma, jakýma pravidlama se prostě budete v tu danou chvíli řídit. Tak, já se tady rovnou přeladím na kargovou nebo na frekvenci, na který operujou vlastně v Rangíru. Tak. A popojedem teda, no. Já skoro pro mě je to vlastně jako pro strojvedoucího je skoro lepší jet jako vlak, protože ty pravidla pro ten posun jsou vlastně jakoby přísnější, nebo prostě když jdete jako posunový díl, tak prostě musíte si hlídat strašně moc věcí, včetně toho, že teďka pro mě neplatí seřadovací návěsti, tak kterých je samozřejmě mnohem víc. Když jdou zlikat a vlak, tak až to bude, tak vám to předám a ze 130 km. A samozřejmě taky můžeme jít s 50 km, 140 km, protože jsou tady 50 výměry, takže tam budeme o klub Netflix. Další věc, nemusíme řešit, jestli jedeme na obsazenou nebo na volnou kolej. Prostě jako jízda vlaku, když to šlape, tak jízda vlaku je vždycky samozřejmě jako lepší. GLS, podívejte, co nám tady jezdí. Ze Slovenska. Pustíme si EDBčko. Funguje krásně. Teda už pojedeme posunem, přestavíme se na 105, což to je možná to, co je tady vedle mě, možná povezeme ty GLS-a. To by bylo zajímavý, protože takovýhle vlak jsem ještě nikdy neměl.
ale nikde tady nic jiného nevidím, takže to bude asi ono, no. My jsme teďka na 103, 105 a 107, takže by to mělo být ono, že jo. Já vždycky, jak přijedu po nějakým čase, tak samozřejmě ty koleje si přesně nepamatuju, jako třeba u nás v Lidni, že jo, ale myslím si, že jsme teďka na 103, no. To mi tam nechali teda jen tak místečku. No, taky si povezeme takový tak krásný vozy. Je tomu tak, jsme na 103. koleji a vedle nás je 105. takže to budeme zapsat. Tak se aspoň krásně teďka viděli, co povezeme na soupravu, když jsme si okolo toho takhle projeli. Tak máme posun dovolen, sjednali jsme si tady posun a vyjedeme si do hranic Zalíněny a budeme si muset přejít na druhou stranu, takže si vezmu druhou kamerku, na tričko jenom a najedeme si na vozy, pak se vrátíme sem samozřejmě. Uděláme úplnou zkoušku brzdy s vozmistrem, co jsem tak pochopil, a pofrčíme do Plzně. Tak, teď už jedeme posunem, takže není třeba nikam pospíchat. Máme posunovat za výjimku číslo 103, což je tohlensta. A můžete zastavit. Dobrá. Když to takhle stačí, tím lépe. Tak. Takže teď to zabrzdíme. Protože děláme úplný přechod mezi mašinama. Takže to musím stáhnout, řízení vypnout. A takže vypli jsme řízení, povypínali jsme všechno, brzdiče musí zůstat v základní poloze a BPčko přímočinka musí zůstat odbržděná. A teďka se vloupáme do strojovny a musíme se přepnout, to znamená řízená, a musíme vypnout VZ-ko. Bohužel, takže pak budeme muset dělat Mirel D-test 1 znova. Tak, asi vás čapnu, takže klíče mám, služební telefon si beru sebou vždycky. Pro vedoucí by ho vždycky měl mít ve směně u sebe. Tak, ten na ten kousíček to ani nebudu zamykat. Ale skoro vždycky, když opouštím stanoviště, tak prostě si ho zamykám. Je to taková jistota. Nikdy nevíte, kdo vám tam může vlíst. A už jsem od kolegů slyšel spoustakrát, že se jim na mašinu někdo dostal, a to i během takhle pár minut bez dozoru při objíždění. Takže je to sice otravný, ale lepší si to všechno furt prostě zamykat. No, co se dá dělat, že jo? Tak, odemkneme. Jestli to vidíte. Tak, klíče tady klidně nechám, protože si je za chvilku zase ponesu zpátky. A teďka zase do strojovny. Tady dáme mastera a budeme doufat, že to bude fungovat teda. Takže řídící, říkám, na ten kousíček, na těch pár metrů se to toleruje, takže Mirela zapínat tady nemusíme, protože ho stejně během ani ne dvou minut budeme zase vypínat. Tak, řízení. A tady nám furt blbne ten displej. Doufám, že se nahodí. Maria, mano. 33. Display ne, nět, jo, nebude operovat. Proč se tohle sakra děje, když z druhé strany úplně v pohodě funguje? No tak já zase půjdu schodit jistič, no, protože tohle z toho, nechápu, proč se to děje, jako, že se ve slejvu prostě jako nenahodí jistič, nepovede, takže znova. A budeme doufat, že pak hlavně z druhé strany zase bude chodit ten dvojčlen, no. Jajajajajajaja. Tak, takže řízení. Předtím se to povedlo, jenomže samozřejmě, jak jsem dělal potom restart do baterek, tak evidentně tady ta mašina má s tím displejem v nahazování v módu slave prostě problém. To bych chtěl taky napsat do knihy oprav potom.
že jsem si sebou samozřejmě nevzal propulzor. Tady možná někdo psal. Ne. A hele, píček. Tak co, display. Budeš fungovat. Tak, takhle to má vypadat. Ono jako když to řeknu blbě, tak teď ho sice nepotřebujem, ale samozřejmě nechci prostě nechávat lokomotivu, která nějakým způsobem není v pořádku, jo. Tak šup. Můžeme se zatím odbrzdit aspoň. Jo, to ani nepůjde, jo. Dokud to není nahozený. OK. Pokud teda nemá kolega... Jo, on má kolega. Aha, takže musíme se ještě otevřít kohout. Protože kolega si tady určitě zavřel kohout do brzdiče, no samozřejmě. Tak. Ono se to má dělat na tom vícečlenu, ale mě to přijde takový zbytečný. Mně se s tím prostě ještě nikdy nic nestalo. Někdo to dělá, někdo to nedělá. Takže sběrač, ty nosměrný systém. Samý problémy dneska. Tak, nahodíme. A pojďme doufat, že bude jezdit. Jo, vypadá to dobře. Že to přepnu takhle do bílý, aby to bylo hezky vidět. Tak, moje jede. Aspoň. Druhá ne, nevím proč. Ale teď je, jo, už je tady druhá. Tak, parádička. Tak to je dobrá zpráva. Že to vypadá, že to bude fungovat. No. Najdem na to teda. Budem to mít teda jen tak také klacku, no. Děláš za zvuky tady. Možná to bude vidět. Tak. Paráda. No. A jdeme zase na druhou stranu. Takže zase všechno zpátky, jak to bylo. Zase to schodíme, stáhneme. Řízení vypneme, světla zhasneme, protože samozřejmě z téhle strany nejsou potřeba. Tak, křesílko na stranu, zamkneme si tady, tady tudy půjdeme ven. A tady se zavřeme ten kohout. A, slave řízená. Tak, jenom takový krátký vysvětlení, tohle je výstupní kohout z toho brzdiče BSE, který by se prostě měl v tom slave-ovým režimu zavírat. I když já si myslím, že to je zbytečný, údajně kolegové říkali, že se jim prej něco stalo. Nějak, že prostě za jízdy ta zadní mašina vám začne kecat do brzdy, což samozřejmě by se stávat nemělo, protože jakmile vypnete řízení, tak ta mašina si prostě dá závěr. Jo, v plus máte závěr samozřejmě i na brzdiči, ale ona se ho dělá i elektronicky. Respektive tady jde jenom elektronicky udělat. Jestli tam prostě je tam, prostě odpadne tam EP ventil. Závěru. Tak. No, zase pozamykáme. A pojďme dopředu. Čekáme u nás přívěsí, posunovač. A my si to zase ze předu hezky nahodíme. A já budu teda doufat, že to bude v pohodě fungovat. No. Nevím, co tady s tím displejem se děje. Ještě bych si teda asi vemu propisku a půjdu to tam ještě napsat do knihy oprav. Ale to je vždycky jako, jak to popsat prostě. Jako ve slejovém režimu lokomotiva nenahazuje displej na, co to bylo? První stanoviště? Druhý.
na druhém stanovišti, ne? Takže tak nějak, no. A teď ještě, jestli nám to bude fungovat i odsaď teda, no. Takže, trojovna. Takže, řídící, zapnu to. Tak, jdeme na to. Řízení, šup. Sběrač, šup. Tak. A hlavní vypínač. Tak, teď už vidíme, že i zadní mašina zvedá sběrač. A za chvilinku se objeví další šedivá ikonka, která signalizuje zapnutí hlavních vypínačů. Tak, než to rozkliknete, zvednutý sběrač a zapnutý HV na řízeném vozidle. Tak, tohle je výchozí stav, takhle to má vypadat. No a my si jdeme znova udělat toho Mirela, kterýho je stejně lepší dělat, dokud ještě nejste přivěšený k té soupravě. Ale posunovač už jde, tak šup šup, rychle musíme udělat ty záklopky, protože se občas stane, že ten Mirel si neodfoukne. Nebo prostě to vyhodnotí jako chybu, když do toho začnete samozřejmě ještě plnit soupravu. Tak směry. A je to Mirel hotov. Výborně. A já se jdu připravit na jízdu. A přesně v této části mi přišel kolega na kontrolu stroje vedoucího na mašinu. Takže jsem přemýšlel, jestli má cenu tu trasu do Plzně natáčet, ale vzhledem k tomu, že už jsem měl všechny kamery nachystaný, měl jsem je na místě, tak jsem si říkal, hej, nechám to natáčení běžet a buď to ještě k něčemu použiju, nebo ne. K mýmu štěstí po příjezdu do Plzně jsem zjistil, že ještě povezu vlak zpátky, takže se nebojte, komentovaná jízda zpátky bude. A tuhle tu část směrem do Plzně jsem dal zrychleně, protože jsme se tam samozřejmě povídali a nechtěl jsem, aby to úplně bylo slyšet. Takže kdo z vás by se chtěl podívat na kompletní tohle video nezrychlený komentovaný, tak jsem ho pouštěl na jednom livestreamu. To video můžete najít na mém YouTube kanále, jmenuje se Na dvojišti 365 do Plzně, Pokec a Train Simulator 2022. Bylo to živě vysílaný 14.5. Takže kdo se chcete pustit originální video s mým komentářem, tak si najděte tohle video na YouTube, odkaz bude v popisku videa. A kdo chce vidět už jenom cestu zpátky z Plzně, tak si budete muset počkat na druhou část. Díky!
Takže, jak jste viděli, měl jsem tady kontrolu. Kontrolu kolegy z generálního ředitelství od nás. Tak aspoň jste viděli trošku, že probíhají kontroly strojů vedoucích u nás pravidelně. Takže jsem teda nahrávání nechal zapnutý. A ještě se pak rozmyslím v postprodukci, jak to použiju, jestli to dám zrychlený nebo normálně s hudbou. Uvidíme. Každopádně, video ještě nekončí. Měli bychom vyjet teďka vlak zpátky na Prahu, údajně, mám to tady už i nalajnovaný, s těmahle mašinama naštěstí. 60-225 do Nymburka, což by mohlo být super, takže určitě zůstaňte naladěni, já si pak přeházím kamery a udělali bychom normálně komentovanou jízdu zpátky, uvidíme, jak to vyjde. Tak jo. Takže já vás vítám v Plzni, na 18. koleji. Tak, já se vás tady takhle přidělám a jdeme objíždět soupravu. Máme odvěšíno, na návěstidle posun dovolen, tak frčíme. Objedeme do ranžíru, tam vezmeme papíry a pojedeme na naší soupravičku, jak jsem říkal, a pak pofrčíme zpátky na Prahu. Tady máme, koukám hromadu diváků. Tak, jedeme do tratě za první, do ranžírku. Tadyhle do té Klatovský, nebo jak tomu říkají, myslím. A pak budeme muset zase dělat to naše kolečko. Povypínat tuhle mašinu, pozapínat druhou mašinu. Takže já si klidně můžu stáhnout sběrač, vypnout hlavní vypínač. Ať to mám připravený. Že bude stačit tady, jo, tak to nejeden do Klatovský, to jeden tadyhle do té traťový, takže jenom tady takhle. Říkal za první, no, takže by to mělo stačit tady, si myslím. Tak, vidíte, pětkový SA, chytrý. I když máte stažený sběrač, ty hlavní vypínače pořád brzdí EDBčkem. Tak, já se podívám, jestli jsem se vešel, doufám, že jsem zajel dost daleko. Vždycky ztratím odhad, no jo, když to jsme schovaný, až já vždycky ztratím odhad, jakmile mám najednou dvě mašiny. Tak, vemu si bagl rovnou sebou, ať toho potom netahám tolik, vemu si to pomalinku na etapy. Takže, kameru hlavní si tady zatím nechám, tu si pak umístím, propisku, hlavně ty papíry potřebuji, ty tam budu odevzdávat, takže vypneme řízení, to máme odbrždění, bílý světla svítěj. Tak, tady teďka řízená, vypnu to, super, trošku jí cucnem radši, aby nebyly nějaký problémy pak s odbržděním, protože ta druhá mašina teďka celou cestu měla problémy, že je přibržděná, oni to občas dělají, je nějaký citlivý hrozně čidlo prostě, na ten vzduch v brzdových válcích a jakmile vám tam byť mikrobary nějaký zůstanou, už nám tam svítí bílá, no jo, už nám tam svítí bílá dokonce. Tak šupi to presto. Podívejte se, to jsou strojovny. Cargo špína, no to co, hele, na to, že jsou to nákladní mašiny, tak jsou ještě docela čistý, musím říct. Hold se to nedá vždy a všude udržovat v naprosté čistotě. Tak, klíče od 507. Bubruče máme v pořádku. Mašinky vypadají taky dobře. To je ideální stav. Takže odemkneme. Odemkneme. Klíče zase vyndám, hop. Tak. No a jdeme se zabydlet tady. Pro cestu na druhou stranu. Tak. Rolety up, ať něco vidíme. A tady to stejný. Tady zase musíme otevřít ten kohout. Tady zase trošku pocucáme rozvaděč. Tak. Vidíte. Já si toho Mirela pro jistotku zapnu. Aspoň si to procvičíme. Tak,
řízení. Sběrač, systém střídavej, na to bacha. Naladíme si 14. kanál na výpravčího. Tak, indikace proběhla v pořádku. Seprem to, nafoukáme. Uděláme tu D1. Tak, poprvý odfoukne. Podruhý odfoukne. Směry. To jsem měl udělat obráceně, protože stejně pojedem dopředu. A můžeme jezdit. Co? Odbrzdili obě? Paráda. Tak jedem. Hurá směle do ranžíru pro papíry. Tak ale, nebudem to přehánět. Vždycky 40. Tady ty jsou úplně zblázněný, chlapci. Čau! To mají Vánoce. Tak jim aspoň zamáváme, no. Tak, teďka pojedeme okolo té naší soupravy. Tak se bedlivě koukejte, co povezem. Samozřejmě tu bangli na konci nepovezem, jo? To je ten kolega, který nám ji vytáhnul z ranžíru. My se na to hezky najedeme, uděláme si jednoduchou zkoušku brzdy. A pofrčíme. To je ta špindíra 172. Tak hele, jeden vůz a samý autovozy. Ježišmarja, to zase bude muset jít z 80, ne? Se budu muset podívat. Prázdný autovozy mají 80, ale v některých vyjmenovaných úsecích mají 100. A tady se bojím, že z Plzně do Berouna. No, budu si to muset zjistit, to se budu muset podívat, že si to přesně nepamatuju. Vím, že z Prahy do Třebový můžou kilo, ale tady z Plzně, do Plzně se mi teda ještě nevez, tak se budu muset podívat. No, není to zase tak dlouhý, to bude lehounký, to si ty pěti sání ani neškytnou. Tak, Plzeň ta už je známá u nás, že? Teda mi přijde, že mi tady dělám nejvíc videí. A to jsem teďka v té Plzni fakt jako dlouho nebyl, jo? To dneska je to po jaký době, kdy jsem se sem zase podíval. Nebo jsem tady byl poslední dobou teďka párkrát, ale vždycky to bylo v noci, že jo? Tak, tady je taky bílá, to je dobře. Tak, zajedeme k hrbu, odevzdáme papíry, počkáme na nový papíry. Tak, hezký kranžírce jenom. A miluji ten zvuk, vždycky, když to dobrzdí tím EDBčkem, to je tak skvělý. Škoda, že to nebzučí furt. Tak. Pan vozmistr už asi jde. S našima papírama. Tak, stop. Stop u ranžírky. Tak, necháme to zabrzděný a teď to zbouchnem. Tak. Bohužel už to není zdaleka tak záživný jako u klasického SA, ale co se dá dělat. Tak a vypneme řízení. Tak, tady máme rozkázek s novejma papírama. To si tady hnedka můžeme umístit. To si pak pročteme. Se podívám, 60.225, číslo je správně. A my to tady jdeme zase popřeskládat. A
zase na druhou stranu a pak ještě jednou a to už by dneska mělo být snad veškerý přecházení. Takže vypnout řízená, šup. Jinak jsem chtěl říct, jsou tu kolegové, kteří chodí tam těma s dveřma, takhle doleva vlastně z toho předního, z toho vnitřního stanoviště, ale to přijde zbytečný, protože stejně jdu vždycky sem, dát si papíry a jdete ještě přes menší počet dveří, než když jdete tou druhou stranu. Takže samozřejmě, ať si to každý dělá jak chce, jenom ať nemají některý kolegové řeči, že necháváme zamčený některé dveře, přitom ty křížové dveře úplně bohatě stačí. Tak, a hlavně to není nikdy stanovený zatím, že se mají zamykat všech 8 dveří, to bychom se tady z toho zbláznili, že jo. Tak, tady si to po sobě zase zamknu, sice jedeme jenom kousek, ale jak říkám, jistota je jistota. No a jdeme na druhou stranu. Takhle si to krásně celý obejdu mašiny, aspoň se u toho můžu prohlídnout. Tak, z téhle strany ještě. Padá všechno v cajku. Jsem to vlastně nezamykal jsem to, že jo, tady. Nebo jo? Myslím si, že jo. No, každopádně klíče vždycky u sebe. To je prostě jistotka. Zamykal? Nezamykal jsem to, vidíš to? Tak tady jsem to nezamykal. Ten kousíček, a to jsem tady přitom nechal kameru. No, proto říkám, radši všechno zamykat. Takže. Říkala 24 kanál, tady by měl poslouchat i výprvčí. A my jdeme zase tady. A opět řídící. Teď na těch pár set metrů ze toho Mirela nebudu dráždit zbytečně. Tak, řízení, přední, střídavej. Není potřeba to dělat postupně nějak, ona ta mašinka si to přebere. Stejně to nejde udělat jinak než takhle jakoby postupně. Tak co? Jste to možná celou dobu neviděli, no, když natáčím, tak dávám tady ten bílej režim, který nemáme s kolegama moc rádi, že je takový nepříjemně barevný, ostrej. Ale zase na to natáčení je samozřejmě lepší, že jo? Protože tu bílou ta kamera bere prostě líp. Co to mělo? 6.02.62.5. A triangle doprava v Plzni, jestli je napřímu, tak mašinka v Rangeru, jsem tady odbavený s papírama a můžu teda na vlak 6.02.5 najíždět. Rozumím, za 30 kousku, 14 obsazená na vlak. Tak. Na městě je tady vytahovačka, máš mě napřímu, když tak, jo? Dobrá, rozumím, řeknu, až to nafouknu, potom se ozvu. Tak, a jedem. Hele, ty, už mě neštvi. Vidíte, zase, tlak v brzdových válcích, jo? Přitom, když to zkusím znova, se to většinou... Teď jsem ten rozvadič před chvilkou byl odvětrat, jo? Takže... Tohle je vada, na kterou asi nejvíc lidí u těch pitkových S nadává, že oni furt takhle jakoby zůstávají přibržděný. A nebo tady na tom to nejhorší, že vy fyzicky nevíte, jestli ta mašina zůstala přibržděná, anebo jestli opravdu jenom to čidlo je tak citlivý, že si vezme nějaký ten úplně milibar prostě vzduchu, který se tam ještě někde objevil, který by teoreticky ani vadit třeba nemusel, ale hlavně vám to prostě kecá do řízení a ta mašina vám potom netáhne. Jo? Respektive ta vaše vám táhne, ale ta slejvová, u který to hlásí, tak ta blbne. No. Schválně teďka, až pojedu na druhou stranu, jak se tak to budu sledovat, ale většinou to dělá vždycky právě jenom z jedné strany, že jedna ta mašina prostě je nějaká na to citlivější. No. Takže hold, nemáte odsaď jinou možnost, než prostě dát nízkotlaký přibití, přidat tam trošku do toho hlavního potrubí a pak teprve zjistíte, jestli to pomůže nebo ne. Taky se může stát, že si tam necháte utaženou tu přímočinnou brzdu BP, že jo. To potom by vám psalo furt, že máte zabrzdí, no. To je pak logický, proto je to zase jako funkce dobrá, že vás to upozorní a zablokuje vám to prostě trakci normálně natvrdo. U samotné mašiny se to jako nestává, jenom takhle prostě v tom dvojčlenném řízení, že hold prostě každý ten rozvaděč, respektive každý ten brzdič má trošku nastavený jinak ty tlaky a takhle se to mezi sebou vždycky prostě jako rozhodí, no. Tak, najedeme na soupravu.
ještě jsem chtěl říct, tady je jako takový blbý u toho dvojčleného řízení, že když takhle brzdíte tím BPčkem, tak vám vždycky brzdí jenom ta přední mašina. Bohužel, ta zadní vám nebrzdí. Takže musíte být prostě opatrný, takhle při tom najíždění, že opravdu brzdíte tu jednu mašinu jenom tou svojí mašinou a ta druhá mašina vám brzdí buď jenom klasicky přes rozvaděč, anebo tou elektrodynamickou brzdou, která ale hold v už v určitý rychlosti v nízký prostě stejně odpadne. Tak. A snad už naposledy dneska to jdeme celý proházet, takže šup. Tady odhlásíme číslo z vysílačky, to je důležitý, protože kolega by se potom na to nemohl přihlásit. Dávám tam vždycky číslo jako pro posun, aby to bylo prostě vidět, že to je vynulovaný. Táhneme tady roletky, aby sem úplně nějak moc nešajnilo sluníčko, že tady to zase bude vedro jako blázen. Tak, hodíme. A já se jdu pro rukavice, odnesu si věci, přivěsíme si to a pak se zase vozu. Jo, když vlastně mohl bych to ještě s váma naposledy, když to budou znát všichni, tak řízená, vypnu to a jdem na, jo ještě jsem tady nevypnul řízení a vidíte to. Bych málem zapomněl. Jsme tady, mašinky už jsem si oživil, D-test Mirel jsem si taky udělal a to máme z krku a ten to tady svěsit. Nechal to, kolega to nechal zabržděný, tak to má být. Tak, tady jsem koukal, že nám visí kuple. To nemá být. Nějaká zatuhlá, ty vole. Takže ji tadyhle pověsíme hezky. Kros, no. To je nějaký spravkový vůz, ne? Ten je úplně v prdeli. Tak, kterou si otevřeme hadicu. Aha, tak tady ne. Tady nám chybí gubička. Tady mám sice náhradní, zkusíme druhou. Druhý štěstí, no tady taky není nic moc teda. No tak si vyměníme gumičku, tadyhle máme náhradní, naštěstí tady bývá takhle na tom kohoutu pověšená. Šoupneme ji tam, je to jednoduchý, jenom ji tam vlastně takhle zastrčíte. To je jako chytře vymyšlený, tak teď to bude držet, teď ještě abychom měli gumičku tady. Je to dobrý, tak profoukneme. Se má dělat, aby se pročistilo ta hadice toho hlavního potrubí, v případě, že nějakou dobu nebyla používaná. Tak, přivěsíme, utáhneme, jak se říká, na mírné stlačení nárazníku, takže to takhle bude stačit a otevřem. Tak, zdá se, že to nikde neuniká ani. To je dobře, to je fakt nějaký ten EAS úplně v žalostném stavu. Tak, no, teď se nám to začalo plnit, souprava. Nafoukáme to na hodnotu 5 barů, což je hodnota odbržděného vlastně, až se stabilizuje tlak v hlavním potrubí. Tak si provedeme s kolegou tu zkoušku brzdy, aby měl ten vůz za chvilku povolit dokonce. Hlavně počkáme, ale už to křupe. Jo, tak brzdový válec zajíždí dovnitř a je to volný. Tak, to znamená, že jsme to udělali správně. Mašinka zepředu nám to hezky naplnila. Tady by to taky mělo být všechno volný. Není? Jo, je. Je. Je to volný. Radši kontrola. Radši dvakrát zkontroluj, než to třikrát rozbij, že jo? Nebo protoč v tomto případě, co se týká obručí. To je bohužel prostě nejčastější závada u mašin, nebo nejčastější věc, která se stane, že zůstane někde prostě tlak v brzdových válcích. Ať už je ta příčina jakákoliv a těch příčin může být strašná hromada. A samozřejmě tím, byť i slabým přítlakem těch brzdových špalků, prostě dojde k jejich nadměrnému opotřebení zahřátí té obruče. A přesně proto se tady kontrolují, jak u blbců futy disky,
podle kterých poznáte stav nebo polohu toho obruče vůči tomu věnci toho kola. Vypadá to, že to je všechno je to tak, tady mi to krásně rezonuje. Tak to je v pořádku, takhle to má vypadat. No a já se jdu teda zadat data do rychloměru z bržděnky, přepsat si číslo vlaku do vysílačky. V tabletu musíme ťuknout, že jsme se přivěsili k vlaku. To je věcí. Dámy a pánové, má to 685,4 tuny, což je léhonký jako nic. Má to 378 metrů, takže parádička. Uděláme tu vysílačku, jdu jako první, abych na to nezapomněl. Takže funkce, číslo vlaku, 60225, enter, první HV přihlásit. Tak, to je správně, naladíme se zpátky na kolegu. Zadám pak ještě ty data sémka. Mifrela uděláme. Prevádzka, ano. Jaká bude rychlost? 90? 90, takže zvýšíme si rychlost na stovku ještě. A to máme další věc hotovou. Tak. A já si jdu teda udělat zkoušku brzdy s kolegou, dovypíšu si tady do bržděnky. No a budeme moc frčet.